Dneska mám italštinu od 10.30 do asi 3. Takže jsem teďka na italštině, mám teďka pauzičku. A to u nás vypadá, kde se učíme řeči. Takový centrum naší univerzity. Tady máme italštinu, francouzštinu, dokonce i japonštinu, turečtinu, všechny různý husté jazyky. Dneska jsme s holkama vyrazili plavat. Já jsem tady první, protože jsem měla italštinu a holky mají ještě přednášku, kterou už mám naštěstí za sebou. Takže jsme tady v Taubertsbergbadu, v našem takovém jako bazénu, tady v Německu. Tady je spousta tobogánů, tady jeden, tady jeden. A tamhle je takový jako velký bazén. Takže konečně pořádný záběr na můj krásný ručník. To je ručník, který už mám od malička a je fakt cute. Samozřejmě krém a samozřejmě moje lahvička a sluneční brýle. A pak ještě asi troje plavky na převlečení, protože se nikdy nemůžu rozhodnout, jak jsem. Takhle bude jedna zipra, tobogán a ta moje bazén. A holky ještě pořád nepřišly, ještě mám přednášku. Ale jsem tady aspoň já. A už jsem se byla zaplavat, spálila jsem asi 14 kalorií, protože jsem se to měřila jenom 2 minuty, ale bylo to moc fajn. Kamina napsala, že už je tady, takže jdu vyzvednout a říkala, že je tady mega fronta, takže doufám, že nebude dlouho čekat chudáček. Já jsem teda žádnou frontu neměla, ale jsou teďka 4 odpoledne, takže už možná všichni jdou z práce a chtějí se jít ještě rychle vykoupat, takže tak jdu jí naproti teďka. Takhle to tady vypadá, je to docela veliký, tady je jako pro malé děti a tady je takový jako malý bufítek ještě a pak vám ukážu, jo, tady je taky mega fronta, ježiši, a pak vám ukážu ještě, jaký jsou v Německu zmrzky, protože ty jsou trochu jiný než v Česku, jsou třeba jak se to jmenuje, sakra. Poli nechtěla zajet. A jsme jich jelajne, zo. Jo, já už to natáčím, jasně, takže jsme s holkama plavat. A mám zítný dosně dostat, ok? To jsou moje kámošky, který nechtějí být na videu, ale jsou tam. Jsou tam, takže smůla. Naplavali jsme skoro kilák, jsme docela zničený. Ale dali jsme si muffiny, takže už jsme zase dostali trochu síly. A teďka tak jako chillujeme. A ostatní už odcházejí, protože už je fakt docela pozdě, je asi 7. Ale nám se to ještě docela líbí. To je krásně. Takže chillík. Domů jsme mírně mrtví, bylo to namáhavý. Už je 8, takže zavírají bazén. A my odcházíme. Takže a zítra jdeme znova, už se těšíme, bude to fakt super. A zítra má být 40 stupňů, takže tady asi umřem. Ale nevá, bude to dobrý, tady děti víc jsou pro všechny. A my už taky jdeme, takže čus.